Nikolas Monsarat, Kruté moře, část 22. Ve tmě kráčeli jen co noha nohu mine. Kroky zněly prázdnými ulicemi, obveselovali chodník, jako by byli měřítkem utíkajícího času. Vypadá to u vás docela veselé, řekla po chvíli. Líbí se mi Ellingham a taky ten váš lékař. Ovšem, podporučík je také hrozně milý. Mý vám vedle něj pocit, že je mi 90. Ale neškodí mít kolem sebe trochu veselý a mládí. Dovede to nakazit. Vy máte jistě hrozně rád Rixona, že? Zdá se mi, že jedině s ním bych chtěl dokončit válku. Tak silné to je. Všedu viděl, že se k němu otočila a spatřil, jak se usmívá. To je téměř totéž, co říká on o vás. David a Jonathan, řekl. Zní to hloupě? Žádlím, vyrozuměl v jejím smíchu. Ne doopravdy, ale chci jen říct, že ženy takový vztah neznají. A když se vyskytne, netýká se obvykle prvořadých záležitostí, jako je řízení lodi či boj. To je ovšem jediný osobní vztah, který by měl být ve válce dovolen. Manželství ne? Zavrtěl hlavou. Ne. Odvádí pozornost a značně rozptiluje. Dnes večer jsem tam u, vás, u nás mluvil s jedním děvčetem, jedna z vašich vrenek. Joan se mi jmenuje. Jo, Joan Varendová. Ano, ta se bude brzo vdávat. A bere si námořního důstojníka, dokonce kapitána torpédoborce. No, zaznělo poněkud nechápavě. Napadlo mě, jak se ženitba bude snášet s velením torpédoborce za války. Boční ulici přecházely mlčky, pak vstoupili zase do stínu budov. Vy jste tak trochu puritán, vidíte, řekla zamyšleně. V tomto ohledu ano. Válka, ta chce celého člověka. Všechno ostatní překáží. Musíte mít jasný a jediný směr myšlenek, tvrdý a bez nežností, nikdy nezakolísat. A to všechno se s manželstvím nesnáší. Jinak neuspějete a válka vás vytrhne i z kořeny. A taky s vámi může naložit i hůř. Může vám vzít i život za to, že jste ji na okamžik zradila. Kde se to ve vás vzalo? Otázala se po chvilce. Nejste profesionál. Nemusíte se přece sám rozpínat na kříž. Co jste dělal před válkou? Byl jsem novinář, ale tohle ve mně vyrostlo. Možná, že to platí ale jenom pro mě. Ale na mé poslední lodi byl člověk, kterého špatné manželství rozrvalo na kusy. A myslím, že dobré manželství může podemlít zrovna tak. Je to moc nebezpečné. Dáváte moc v zástavu. Líp je být sám na svém. Profesionální úrovně musíte dosáhnout, ať chcete nebo ne. Kodrcat se poloviční rychlostí nestačí. Jste strašně přepadlí, řekla bez souvislosti. V tom má převážně prsty kompes rose. Starosti a nedostanek spánku moc dlouhý čas. O tom však nechtěl mluvit. Za to vy nejste přepadlá, řekl. Usmála se. Vidíte? Totiž není na vás znát únava. Nejste přetažená, i když děláte únavnou práci. Čím jste byla před válkou? Pracovala jsem v módním časopise. Ach tak. Pohledl na její postavu v přísně neženské uniformě a oba se zasmáli, oblékající se temnou noc jako družný plášť, o který se oba podíleli. A teď vypadáte zrovna tak. Vy máte všechno, vidíte. Přemýšlel, jak asi odpoví, jestli se jí zmocní jistý ostych nebo vzdor. Nemusel si ale dělat staro. Není to obzvlášť úspěšná kombinace. Znova udeřil hluboký jas a krása jejího hlasu Jejich kroky opět zpomalily. A jak ji naslouchal, ochotně se sobě přizpůsobili. Podívejte se, řekla. Takhle vypadám, Trochu mi to myslí a dovedu se bavit. Ve skutečnosti ovšem lidé nemají rádi tohle uspořádání. Dávají vždycky přednost jen jediné věci. Ženy, tahle směsice děsí. Muži ji nechtějí, nevědí, co s ní. Ale vědí. Jen se podívejte na tu vaši dnešní kohortu dvořanů na lodi. Jenomže, po čem ti dvořané pásly? Po mně, výhradně jako ženě, a nikoli v jedinci. Těšilo je bavit se s vámi. A celou dobu jim v hlavě sedělo. Plky, plky, plky. Co pak ta ženská neví, že ústa jsou také klíbání? Nemám pravdu, zasmál se. Snad. Ale nechtěla byste být jiná? Zvihla hlavu, jako by ho vyzývala i s temnou nocí zároveň. Ne, ani bych to nepřestírala. Nebudu předstírat, že jsem tuctová holka s intelektem, aby se to hodilo ženám, a nebo zase hezká bez intelektu, aby se to hodilo třeba vám. Mne vynechte, řekl. Mám slabost pro organizovanou dokonalost. Po chvíli se zastavila před vysokou, zachmuřenou budovou. Tak, tady bydlím, řekla. Nevěděl, jak se s ní má rozloučit. Vzpomněl si na její slova ústa, také klíbání. Ale tento okamžik nebyl ten pravý. Teprve procházka s vámi mi udělala z večírku slavnost. Díky za to, řekl. Tumené světlo mu ukazovalo vážný a přitom jedinečně krásný obličej. Jeho tvar mu tak učaroval, že si přál, aby ta chvíle trvala věčně. Její blízkost omamomala. Nic na plat bylo to přece s Bohem. Noc, která objímala, je nyní musí rozdělit. Procházka byl dobrý nápad, řekla. Můj nápad. Byl byste si řekl sám? Zavrtěl hlavou. Proč? Další oběť válce? Znovu zavrtěla hlavou. Jen jsem si myslel, že bych slyšel ne. Příště, začala a zarazila. Zaraz. Přestali mluvit a jenom na sebe hleděli. Ona váhající a trochu zmatená, on v rozpoložení. Myslel jsem, že to nechám otevřené, řekl konečně. Ovšem příště si už nic nenechám ujít a přihlásím se o svoje právo, co možná nejdřív. Opak by vypadal dosti trapně, odpověděla. A znovu klesla do vážného klidu. Ani z Puritány se nedá držet krok každý den v týdnu. Příště jsem tedy na řadě já, souhlasil. Dobrou noc. Přikývla a byla pryč. <kly> Rychle vystoupila po několika schodech a prošla vchodem zataženým zatemňovacím závěs. Lokard chvíli hleděl na místo, kde předtím stál. Potom se otočil a zvolna odcházel ulici. Kroky zněly po osamělém chodníku nekonečně a dutě, ale muž, který putoval s nimi, neměl nikdy k osamělosti dát. Kapitola čtvrtá Viceadmirál Sir Vincent Murray Forbes přišel na návš, nábřeží přístavu v Arnkreš i hned, jak mu signalizovali Saltaš, a vyrazil ve svém ještě dřív, než zakotvila na boj. Saltaš bude 521. první lodí, která mu projde rukama, a dostane se jí přesně to téhož uvítání jako předchozím pětistům Jestli mamutí množství práce, které tohle číslo představovalo, na admirála těžce dolehlo, pak to nebylo poznat. Ani v tváři, bystré a souseděné jako vždy, ani na jeho kroku, když šplhal po schůdkách zrovna tak energicky a čile jako jindy. Zlato na něm jen svítilo, když přijímal Eriksonův pozdrav a pozdrav důstojníků, kteří stáli v polokruhu na polozvýšené zádi. Potom o dva kroky pokročil, pronikavě se rozhlédl a obrátil se k Eriksonovi. Je větší, než jsem si představoval. Erikson se v duchu divil, ale pak se zeptal: Je tohle první fregata, která jsem dorazila, pane admirále? Ano, vaše korveta v 39. byla taky první. To už je hezky dlouho. Představte mě, důstojníkům. Admirál obešel rychle skromážený kruh. Když jsem vás viděl poslebně, neměl jste nic na hlavě, řekl Lokartovi. A vy jste byl na trofil, že jo? Poznamenal Vincenta a ostatní počastoval pokývnutím a přímým pohledem spod hňatých obočí. Potom prošel křepce lodí, se do Eriksonovy kajuty, tam se uvelebil a dal se pohostit s klenkou jejich nejlepšího šery. Vypadá to jako dobrá třída lodí. Na Atlantik potřebujeme totiž něco většího a důkladnějšího i když korvety udělali pěkný kus práce. Prvotřídní práce, řekl a pohledl na Eriksona. Vy jste ztratil kompes Rose. Ano, pane admirále. je to dlouhá válka, řekl admirál, ale vypadal, že je připraven začít všechno znovu, kdyby toho bylo zapotřebí. Zatraceně dlouhá válka. Ale germáni utíkají, pane bože, utíkají, anebo aspoň brzy budou. Tohle je jen začátek konce. Jeho chování se změnilo. Jste tu na tři týdny, Eriksone, nemusím vám nic vykládat o výcikovém břehu, běhu nebo co chci dělat. Víte, jaký standard to očekávám, vyhlédl kulatým okénkem. Jako obvykle to tady najdete trochu pusté. Ale máme teď biograf a lepší kantínu, ale o jiném se nedá mluvit. Erikson se usmál. Pokud se pamatují, pane admirále, mnoho volného času stejně nezbude. To bych si taky myslel, pane bože. Pořád jsme ještě uprostřed války. Jaký je ten váš první důstojník? Lepší než ten, co jste měl posledně? Prvotřídní, pane admirále. Jsme spolu už dlouho. To je k nevíře, co tihle chlapci z dobrovolné zálohy dokázali. Na začátku bych to nikdy neřekl. Dopil Sherry, odmítl druhou sklenku a vstal. Musím už jít. Jednou večer musíte se mnou povečeřet. Chci slyšet o té ponorce. Jak to dělá? Díval se Erikson v duchu, když ho vyprovázal na horní palubu. Má úplně zázračnou paměť. A nebo je to jen dobrá příprava? U skutku se signální četa v čele s kormidelníkem postavila do pozoru. Vás jsem už někde viděl, řekl admirál, oči spíš na žlutavém vousu než na nositeli. Barnard, pane admirále, zaznělo od bocmana s řetelným západu anglickým přízvukem. Kordy, kormidelník na Tangerín, admirál spokojně Ten Tenkrát neměl vousy, řekl Eriksonovi, ale pořádný ho chlapa vousy neschovají. Poznal jsem ho hned. Píšťorky se rozvřeštěly, admirál vzdal hold lodi a jedním pohybem se přešvihl přes závrady. Ještě nahoře zaborácel. Začněte na moři zítra ráno o půl šesté a pak zmizel na schůdkách a po chvíli štíhlý člun čistý a klastura vyrazil od lodi a rychle půl ke Cestou začal signalizovat saltaž ruční lampou. V přístavu mají všechna děla směřovat na záď a ne napříď, zněla zpráva. Lokarce rychle ohlédl a ajhle. X dělo bylo asi 10 stupňů od správného směru. Pustil se těžkým krokem na záď a cestou volal na Ellingheva. <kly> Tři týdny, říkal admirál. A tři týdny to byly. A každá hodina vydala. Čas teď ubíhal rychleji. Všichni, kromě Holta, už se nemuseli tolik učit, ale víc cvičit a zdokonalovat. Prostě jenom znovu a ve větším a širším měřítku než dřív si ověřovali obrysy známé práce. Čekali je stejný úkol jako v posledních třech letech. Dostali jen lepší a více zbraní než dřív. Jestli se něco změnilo, byl to vztah kapitána a prvního důstojníka k posádce. Tady už nemohli jednat s námořníky přímo. Neměli k ním už tak důvěrně blízko jako na Compass Rose, protože posádka se skoro zdvojnásobila. Někdy se jim oběma zdálo, že prostřednictví důstojníků je od mužstva také dvojnásob vzdalo. Raní nástup už nebyl jakási rodinná záležitost, při níž se sešli lidé, kteří znají své slabosti a bolesti, ale žádný přísně vojenský nás. Chci spustit člun, pomyslel si jednou Lokard, když mu neušlo, že jeden či dva lodníci trpí mořskou nemocí. A potřebuje to dvanáct chlapů. Nezajímá mne, jestli dnes ráno zrovna někdo trpí kocovinou, nebo má dluhy, či důvod k zoufalství. Prostě chci mít ten člun ve vodě. Dvanáct mužů, víc nepotřebuju. Počet? Kormodelníku? Lokart nejvíc jedal na principu čísel, nedovedl si ovšem pomoci, aby tu změnu nevnímal. Občas se ho zmocnil i pocit viny, že dvanáct důvěryhodných pracovníků nahrazuje dvanácti mechanickými lžícemi. Odpověď ovšem ospravedlňovala práce navíc, kterou lžíce vykonali, ale to nehojilo ránu zasazenou humanitě. Byla to však cesta, kterou se ubírala válka. Jednotlivec musel ustoupit nebo zmizet. Neúnamný stroj války měl přednost. Muži jsou kolečka stroje a nic jiného. Dokud nesplní svůj úkol, nebo se neopotřebují. Jestliže se v průběhu procesu skutečně opotřebují jejich smůla, ale ne smůla války, která z nich vyextrahovala, co potřeboval. Když po večeři přišel rozkaz k vyplutí, značící konec jejich pobytu v Adenkrejš byli všichni schromážděni v jídelně. Předtím došla admirálová zpráva. Byl spokojen. Nic víc, nic méně. A Saltaš mohla vyplout. Rozkaz, který to všechno přeložil do akce, zněl krátce a věc. HMS Saltaš vypluje z Greencocku 6.00 hodin 15. dubna a připojí se ke klajtské doprovodné flotile. Hrom, začal Vincent, když četl zprávu. Chtěl jsem, aby to zase byl Liverpool. Kajt mi vyhovuje, poznamenal Johnson. Všechno mi vyhovuje, řekl Holt. Chci vidět svět. Musím poznamenat, podotl Scott Brown, že existují horší místa než Glasgow na jaře. Možná, že z něho moc neuvidíme, řekl Lockhart opatrně bez dalšího komentáře. Cítil podporučíkův bystrý pohled, ale raději mu uhnul. Julie, pomyslel si, tak ještě nebude s Bohem. Ale od někud vyplout musíme. A tak se ještě jednou vydali do války. <kým> Válka, do které se vydali k polovině roku 1943, dospěla zatím k tvrdému a nadějnému momentu. Od nového roku eskorty a konuje v Atlantiku nevyhrávali ani neprohrávali. Okamžik rovnováhy se blížil a eskorty, vyvinující obrovské úsilí na získání parity, začaly snižovat dlouhodobý předstih německých ponorek. Ochranné doprovody byly stále ještě tenunké jako struna. Někdy plulo po moři 700 lodí a s nimi stovka eskort, což znamenalo pro ponorky pořád ještě kolosální možnost vybírat si cíl. Ale ta strunka byla ostrá. A ať se ponorky snažili sebevíc, nepodařilo se jim prorazit klín a udržet krvavý náskok, z posledních tří let. Ovšem, že se snažili zoufale. Ovšem, že zkoušeli, co se dalo. Útoky velkých smeček dosahovaly nyní zenitu a občas dovedli překvapit brutálním způsobem. Jednou po dvoudenní bitvě na Jižním Atlantiku se jim podařilo potopit sedm tankových lodí devítičleného konvoje. Nepřítel udržoval na moři přes stovku ponorek a roje schromažďující se v libovolném prostoru čítali vždycky nejmíň 20 lodí. V březnu potopili ponorky 108 lodí. Nová akustická torpéda, která se automaticky naváděla lukem lodního šroubu, připsala na své konto řadu obětí. Ale potom se karta začala obracet. Březen zaznamenal 15 potopených ponorek, duben 16 a květen vysoký součet 45. V tomto okamžiku se v německém vrchním velení zřejmě začaly zamýšlet, ponorky najednou opouštěly severoatlantické trasy a začaly se rozptilovat do klidnějších oblastí. Útoky konečně začaly ztrácet dech. Svábly, protože nevydrželi tempo. Eskort bylo konečně dost. Díky nové technice doplňování pohoných hmot přímo na moři mohli nyní plout celým Atlantikem. Lodí bylo tolik, že se mohly organizovat pohyblivé doprovodné skupiny, nezávisle na jednotlivých konvojích a připlouvajících na pomoc těm, které byly nejvíce ohrožovány. Navíc se eskorty naučili velmi úspěšně nepřítele vyhledávat, útočit na něj a ničit je. Největší roli teď hrálo válečné umění. Nic nebylo ponecháno náhodě. Ty tam byly dny, kdy nevycvičené, a nedostatečně vyzbrojené eskorty odplouvaly na moře s hrstkou hlubinných náloží a několika kilometrů, doufajíc v to nejlepší, ale plujíc rovnou do skály. Atlantiku královala věda. Věda a školení námořníci, kteří ji dovedli používat. Radary a azdyky dosáhly fenomenální přesnosti. Systém odposlouchání odposlouchávání radiových depeší ponorek umožnil předvídat útok ještě dřív, než byl vypracován jeho plán. Mnoho konvojů doprovázely letadlové mateřské lodi, které zajišťovaly leteckou ochranu tak dlouho a tak osudově postrádanou dřív. Nadašel konec improvizacím. Žádné už bala. Však se to v noci podá. Způsoby, které v minulosti stály tolik lidí, lodí a lidí, Práce se podřídila systému. Taktické souhře a lodí, které se vydávaly na moře, měly dokonalou a vysoce organizovanou pomoc z břehu. Základny je vysílaly do boje výborně vystrojené, výborně zapracované a připravené na co. Ten den, co měli vyplout, Svolal si v 10 hodin Erikson na polovu saltaž kapitány všech sedmi lodí, kteří mu podléhali, aby se s nimi projednal plavední rozkazy a provedl poslední rozpravu o organizaci eskortní slon. Skupina se stávala z tří fregat a pěti korvet a ležela zakotvená na Tale of the Bank. Pohupovala se v čilých přílivových vlnách na zkrácených kotevních řetězech a těšila se z jasného větrného dubnového rána, které jim hned za úkrytem klajdu slibovalo živý pohyb. Tři fregaty, Saltaš a druhé dvě, které se k ním připojili v Ardenkreisch, svítili novoto. Pět korvet patřilo ke starým válečníkům. Na první pohled nevypadali nějak slavně, ale jejich prosolená patina se nedala padělat. Ve tři čtvrtě na deset začaly postupně od všech lodí vyrážet čluny. Všechny s kormidelníkem, příďařem a osamocenou postavou na zádi. Lokard čekal na vrcholu schůdku, aby pozdravil kapitány a píšťalkou je přivítal na palubě. Sledoval, jak se sjíždějí k saltaž. Jako se slepice zbíhají člověku, který, který drží ošatku se zemí. Čuli si museli proklestit cestu přeplněným kotvištěm. V dohledu bylo víc jak 40 eskort. Torpédoborce, šalupy, fregaty, korvety a traulery, bitevní loď, křižník a dvě malé retařské, mateřské lodi leželi na mnějším kruhu, jako by dotvrzovali důkaz síly a schopnosti. Níž na řece v kotvišti Konuju se tiskl nespočetný zhluk obchodních lodí a doplňoval panoráma sousediné námořní moc. Mít tak některé tyhle lodi před pár lety, ukazoval Lokard na eskorty Rejksovi, který měl denní směnu a čekal na polubě s ním. Mohlo nám to ušetřit hezkých pár drsných nocí. Museli jsme se protlouct, odpověděl Rejks trochu cynicky. Tenkrát mít tyhle lodě Určitě by s nimi nebylo něco v pořádku. Třeba by nevydrželi slanou vodu. Lepší čekat, až si přirozený běh zjedná nápravo. Teď už se neprotloukáme, zdůraznil Lokard chladně svůj jednoznačný závěr. A tenkrát o to také nešlo. Neměli jsme prostě dost strojů a nemohli jsme stavět eskorty takovým tempem. To je všechno. Takže jsme se vlastně museli protloukat řekl Rex, nejistý, jestli se má dál přijít. Věděl, že Lokart má v tomhle pevné stanovisko. Zatímco on sám vedení války snižuje pohledem civilist. Kdyby se celý ten krám vzal do rukou obchodním stylem na základě konkurence, válečné námořnictvo by nevydrželo 14 dnů, řekl si v duchu. Ale nahlas pokračoval. Neměli jsme lodi, protože jsme se dali nachytat s kalhotama dole. To plyne z rozdílu, řekl Loghart, mezi myšlením, že válka je dobrá věc a názorem, že je špatná. Zdržovali jsme naši přípravu tak dlouho, jak jsme mohli, protože jsme ji pokládali za naprosto pochybenou a věřili v jinou možnost. Teď chytáme dech. Člun přijíždí, pane, hlásil nálodní, unudění posluchače k rozhovoru. Odposlechl a potvrdil potají zprávu od kormendelníka blížícího se člunu. Kapitán Harmeru, pane, pískání připravit, zavelel Lokard. Loď Harmer byla subordinačně hned za Saltaš a její kapitán zastával přísně a horlivě krajní mezenámořní etiket. Lockhart ho už zahlédl a ještě jednou se koutkem oka ujistil, že kapitán bude při vstupu na palubu správně uvítán. Být poslední den války napadlo ho, dal bych se mu zapískat na uvítanou třeba referén, to se budu těšit, ty ničemu, až umřeš. Hned si ale vynadal, že už je stejně starý cynik jako Rakes. Vytáhl se do pozoru a když kapitán Harmenu začal šplhat na palubu, Lokart mu vyšil pozdrav úplně vzorně. Ať si zakládá na ceremoniálních aspektech víc než je zdravé. Zároveň je velitelem velmi výkonné lodi a to ve válce omlouvá téměř všechno. Od zlostné nátury až k homosexuali. Něco podobného napadlo i Eriksona, když seděl v čele stolu důstojnické jídelny a hleděl na schromážděné kapitány. Tohle byla třída lidí podle jeho gusta. O dvou věděl moc dobře, že pijí víc, než by měli. Jeden zas byl vyhlášený vyhlášeně protivný důstojníkům. Ale důležité byly výsledky. Jejich lodi totiž pracovali. Bylo jich tu sedm. Od kapitána Harmeru, starého majora blíž k než k až k mladému dvouprímkaři s dětskou tváří, který velel juniorské korvetě Petal. Ale i když byli různého věku, každý jinak vypadal, od pocházel a jinak byl vychován, všichni měli ve tváři stejný výraz zodpovědnosti. Činili stejný dojem lidí na svých místech. Jejich obličeje, stěžkle tahy a tího úkolů, hlásali světu, že v minulosti bývali jejich nositelé často vyčerpaní a že toté přinese i budou. Možná, že vypadám zrovna tak, pomyslel si Erikson. A v skutku stačilo, aby se rozpomněl na svou tvář, která se s ním každé ráno setkávala při holení v zrcadle, aby si byl zatraceně dobře jistý, že právě tak vypadá. On a muži kolem stolu byli jak hrstka principálů, která si vede svůj boj a dokonale jej zná. Byli to lidé, kteří se upsali jedinému tématu války, stejně jako muži osmé armády se upsali poušti, Spali léta pod stejnými hvězdami, oblíbili si stejné kamarády a bojovali dvakrát, třikrát, čtyřikrát na stejných lánech vyprahlého a drsného pobřeží. Jako tihle bojovníci pouště vyrostli muži na Atlantiku ve znamenité znalce. Jejich odbornost omračovala, i když pro jiné dějiště, dějiště války oči neměli. Pro ně byla i práce v jiném oceánu, který byl v popředí pozornosti ve Středozemním moři něco cizího. Tam bojovali jiné skupiny námořníků. A třeba, že bratry byli, s jejich vlastní firmou neměli nic společného. Jejich firmou byl Atlantik. A jejich úkolem fádní rok od roku stejné převádění lodí mezi starým a novým světem. Válka tu nebyla střetnutím v tom pravém slova smyslu, ale spíš kolosálním zachraňováním. Spásou umírajících lidí, tonoucích mužů, záchranou vojska, které žádalo zbraně a letadel, která potřebovala benzín, záchranou 40 milionové ostrovní garnizóny, která je musela živit a šatit, aby je udržela při životě a pro jejich úkol čelit leta nepřátelským pobřeží Evropy. Nepřátelskému pobřeží Evropy. Jestliže je noviny nazývaly životní tepnou, měli pro změnu jednou pravdu. A mezi muže, kteří se starali o životní tepnu bez mála plné čtyři roky, kteří se málem stali svědky jejího uskřinutí a konečně zase sledovali uvolňující se průchodnost, patřili plným právem ti, kteří teď seděli kolem stolu v důstojnické jídelně Saltaš. Muži, kteří žili nadějí a cynismem. Unavení, ale neunavní. Připraveni na překvapení a starající se o svou překvapivou odved. Na stole před nimi leželo jejich náčiní. Seznamy konvoje, plavební rozkazy, signální kódy, seznamy kódových znaků radiostanic, slonové diagramy, schémata pátrání, tabulky pro spotřebu palova. Uzavřený kruh kolem stolu tohle znal všechno tak dobře, jako abecedu nebo zvuk zvonu vlastní lodi. V nekonečné měsíce a léta tohle všechno představovalo interiér jejich života a hlav. Erikson pohled na seznam lodí rozvinoval se před ním jako korouhev, jejíž žereť pevně tříma. Saltaš, Harmer, Streamer, Vista, Rockery, Rose, Arbor, Pergola a Petal. Ale třímají opravdu pevně? Když četl seznam, počítal v duchu, kolik bude třeba úsilí a efektivnosti, uvědomoval si, jako tenkrát na taktickém kurzu v Liverpoolu, jisté slabiny. Odkašlal si. Před sebou máte diagram clony, začal. Vidíte, jaká bude postavení eskorty na začátku plavby. Dvě fregaty v čele konvoje, co značí já a Harmer, po dvou korvetách na křídlech, Vista a Pergola vpravo, Rockery a Rose Arbor vlevo. Třetí fregata Streamer je na poloze K a další korveta Petal jako zadní zajištění. No se, jako vždycky, řekl mladíčký kapitán lodi Petal. Jednou se opravdu dojedu podívat, jak vypadá u obchodní lodi přijít. To se raději zeptejte rokery, porodkl kapitán Harmro Suše a kolem stolu se ozval Chechot. Před několika týdny totiž doslova najel na rokery obchodní parník, který rokery chtěla přimět k většímu tempu, okounila kolem přídi velké lodi a trčela napříd přední ní hezkých pár hodin jako císařský knír a důsledkem setnutí bylo, že právě vypula sopravárenského doku. Nebyla to moje chyba, ozval se kapitán Rokery spurně. Podle tónu se dalo usoudit, že tuhle větu hezky dlouho a hezky často opakuje a pořád se ještě musí být prsa. Najela rovnou na mě, nemohl jsem se vyhnout. Pomalu jako holka na pikereli, přidal svůj příměr kapitán Korvety Pekal. Se stejným koncem, dodal tem, o něm se vědělo, že je protivný ke svým důstojníků rovnou cestou do generálky. Kolem stolu zahlaholil další smích. Tak pomalu, pomyslel si Erikson pro sebe. Uvolnění atmosféry je krásná věc, ale tahle schůzkami musí skončit jinak než klábosením. Klepl dlaní do stolu. Vtipy pro dnešek stranou, řekl chladně. Chci to mít rychle za sebou, protože jsem si jist, že zrovna tak jako já máte jistě všichni dost co dělat. Dost co dělat. Populujeme tentokrát celou trasu až do St. Johnu na Novém Foundlandu. Tankovat budeme na moři. To znamená, že mi každé ráno ohlásíte stav paliva a já určím dobu k doplnění i pořadí, v jakém se spojíte s tankovací lodí. Pak si uvědomil, že začal trochu moc zostra. Když zvedl oči, všiml si, že kapitán Harmeru, na něho hledí s dokonale jasnou nalibostí. Až dosud jsme si o tankování rozhodovali sami, dodal také po chvíli. Nastalo ticho. Všichni čekali, co teď Erikson. Bylo jasné, že nikomu nešel ten zásah po dvousi a že byli připraveni aspoň štourat do všeho, kde se hodí, když už nemohou popřít autoritu. Všichni znali svou práci tak dobře jako Erikson, jinak by nemohli velet a odmítali všechno, co by tenhle fakt popíralo. Jenomže Erikson věděl, že teď je v sásce všech. Pohledl zpříma na kapitána lodi Harmer a řekl zcela vyrovnaně a povolaně. Pak je to jedna z věcí, kterou chci změnit. Když o tom později uvažoval a vzpomněl si, jak všichni přijímali jeho další rozhodnutí obrnění mlčením, zapochyboval o správnosti svého postupu. Nevyšli mu ani opít naproti, když žertoval, že se brzy setkají v nějakém příšerném hotelu St. John. Chceš si hrát na tvrdě Tak jen do toho, uvidíme, jak ti to bude kapat. Ale pak si uvědomil, že všechno, co chce, všechno, oč usiluje, je co největší bojeschopnost doprovodné skupiny. A jestli má zaplatit vlastní popularitou, nic na tom nezáleží vypluli posledního dubna pod pošmornou oblohou, která se brzy zatáhla mraky a vytvořila směrem na západ klesající bariéru. První konvoj, bez útoků, ale drsný, pomalý a univující, zahájil čtyřměsíční turnusy plaveb do St. Johnu na Novém Foundlandu a zpět. Na rozdíl od většiny lodí tam Erickson ani Lockhart ještě nebyli. Dostali se do oblasti ohrožované často mlhou a když vybočili příliš na sever i ledovci a vlastním novofoudlanským pobřežím s černými převisými skalami, do kterých bez ustání byly vodní spousty západního Atlantiku. Vstup do St. Johnu nebyl snadný. Vypadal vlastně jen jako díra mezi útesy. Úzká průrva mezi vysokými skalisky, do níž se od námořní trasy řítily silné přívaly. Přibližovat se mohli jedině rychlým chodem, a tlestit si cestu rychlým chodem je, když je z každé stany sotva pár jazdů volných. To bylo pro normální navigaci riziko, při kterém stávali vlastně na hlavě. Erickson nikdy neslyšel, že by se nějaká loď v úžinách rozbila, i když jich každý týden proplouvalo dovnitř i ven požehnaně. A saltaž vyvázla taky bez krávnutí. Ale na konci každé cesty na západ i zpátky ze St. Johnu domů je těžká zkouška vždy čekala znovu. Opakující se hazard. Žihadlo na zadku každého konvoje, které mohlo jednoho dne docela dobře nalézt svůj cíl. Jak se ocitl, ocitli uvnitř přístavu uzamčeného pevninou, měli vyhráno. I když sen John mohl nabítnout jen nuzný díl hmotného pohodlí. Vypadal jako poslední výspa civilizace na divokém kontinentu. Hráze se ježili neohroženě vylížejícími proslaněnými rybářskými škunery, ulice příkré a úzké a i když panovala už pozdní jaro, doba tání právě končila. Lidé ve městě se stále ještě plahotili v sněhovkách, kožených třísvětácích, kožešinových čapkách a tlustých flanelových lumbrech. Téměř v každém krámě se skilo ve výkladě oznámení, že zboží bylo právě dovezeno nebo vybaleno. Hesla z hranic která se sem docela dobře hodila. Mnoho budov vypadalo na první pohled nouzově. Na rychlo spíchnuté baráky dokazovaly, že zatím si nikdo neujasnil, jak dlouho bude vegetovat v útulku v věrvaném přírodě. Na takové syrové oponě působili námořníci britských a kanadských eskort, kterých bylo v přístavu plno trochu podivně. Jakoby jejich formálně dokonalá paráda byla k smích. V St. Johnu se vážně nedalo dělat nic jiného, než navštěvovat lodě a čekat na zpáteční cestu. Byla to jen pauza před schromážením nového konvoje a tři tisíce mil dlouhým během trestnou uličkou, v níž nepřítel líčil nová tenata a zavařil nové jedy k jejich zkáz. Eriksonovi komplikovalo život tucet nových úkolů, dodatečných položek, které patřily k práci staršího důstojníka eskorty. Musel si skupiny hledět na moři, Musel dohlížet, když kotvila v doku. Musel sledovat komodora, opozdilce, lodí mimo stanoviště, zprávy o ponorkách, zásoby paliva. Musel usměrňovat nejrůznější složky konvoje. Neustále cepovat lodě v přístavu, kde vyprazňování nádob na odpadky podle strážní korvety připadalo nadřízeným zrovna tak důležité, jako dislokační směrnice během plavby. Každý den a noc, každé plavby dovedly vyvolat zvláštní problémy, a nic se nesmělo řešit samospásnou metodou. Když se například vyskytly podezřelé radarové kontakty, které bylo třeba prověřit, mohl Ericsson detašovat streamer třetí fregatu. Jenomže uvolnit streamer znamenalo dosadit na její místo jednu z korvet, nejraději pergolu, nejlepší z pětice. Tím se ovšem protrhla mezera na levém boku a levobok byl bezměšíční strana, strana nebezpečí, musí být i hned vyplněna. Od zádí musí připlout petal, jenomže tím zbazu zbavuje opožďující se nákladní loď, kterou petal hlídala jakékoliv ochrany. Má to takhle řešit? Nebo má snížit konovou rychlost, aby je opozděle zdohna? A co, když bude hrozit útok? Zavolá s zpátky, aby uzavřel člonu? Nebo udělá loď svou práci tam, kde je? Možná i zaútočí na jinou ponorku, ještě než se dostane zpátky k konvoji. Ale co když se ukáže, že zjištěný kontakt je nezávislá obchodní loď v potížích? Z toho by mohlo koukat i třídenní spoždění. Má v tom případě nařídit stream, aby postupovala samostatně, i když ví, že by fregata taky nemusela vystačit s palivem a že bude muset tankovat. Může jí vůbec uvolnit slony? Nevyplatilo by se, aby on sám opustil své místo. Teď v tomto okamžiku a prověřil nejasný kontakt a zdyku, který byl ohlášen. Jeli to ponorka může úspěšně zaútočit a pak bude třeba postarat se o Může postrádat korvetu po záchranné práce? Jestliže ano, které křídlo konvoje se dá s menším rizikem obslabit? Byl to teď zrovna tam, nízko nad obzorem, na pravoboku osvětlovací graná? Jestli ano, vyscelila je streamer? Jestli ano, potřebuje pomoc. A když ano, kdo má plout na pomoc? Někdy se otázky hrnuly jako mračno komárů, štípajících a bodajících ze všech možných stran naraz. Ale otázky musel řešit člověk. Musel to být, být sebepřetíženější, jeden koordinující mozek a jeden autoritativní hlas. Respektive teď Erikson pomíl Viperus. Všechny dotazy, prověrky, honění, kterými kdy kompes strpěla, prominul a vděc, s vděčností kopíroval vzor. Do cíli dokonalého řízení a ovládání je možné jen na základě vševidoucího oka. Hlasu Joviše z oblak, zahrnění hromu, které nesnese omluvu. Není tu místo pro uražené city. Vlastně tu bylo pramálo místa pro jakýkoliv pocit. Ať se to komu líbí nebo nelíbí, nic jiného nemůže posloužit. Byl si vědom, že ho ostatní kapitáni pro jeho přísnost a nesmlouvavost zrovna nemilují. Ale byla to malá cena za výkonnost a spolehlivost celé skupiny. Saltaš se stávala jádrem silného týmu. O ubývalo. Skupina začala připisovat očividné výsledky ve svůj prospěch. V květnu se střelila Harmer u ústí Klaidu průzkumný letoun. O měsíc později se korvety Vista a Rose Arbor podělili rychlým zákrokem uprostřed oceánu o ponorku, která mohla překvapit obě strany. Vlášení to vůbec nevypadalo špatně. Černé na bílém, že skupina představuje účinnou síl. Nové lodi se začaly osvědčovat. Nové zbraně lichotit svým tůrcům. Malé mateřské letadlové lodi, které už pluly s četnými konvoji, ještě dřív, než začaly se svou zkázanostnou prací, Hráli platnou roli při zajišťování ponorek. A v srpnu toho roku přišla zpráva, která vzrušila tisíce srdcí na moři i na pevnině. Během srpna totiž bylo zničeno víc ponorek, než bylo potopeno obchodních lodí. Poprvé za celou válku bylo dosaženo úžasné rovnováhy. Bylo to povzbuzující, bylo to ohromné, ale při troše zamyšlení, co pak to nečekali? Kdyby se dvě křivky grafu nepřekřížily, byl by to důvod k vážným starostem. Ale teď začínali zabíjet chladně a překvapení přestávalo účinkovat. Když si poradili ve chvílích prohry, jak pak by nebyli připraveni teď? Pro Eriksonovou skupinu, jako pro celou klajckou doprovodnou frotilu, liverpoolský kontingent a pro divné brachy, kteří někdy připlouvali ochlikou od Rosaint, na východní pobřeží, Atlantik se stal profes. Když při nástupu k novému konvoji z na sáta škod a vyrazili na řeku s celou skupinou plující za nimi v předpisových rozestupech pěti kabelů, hrával gramofon napojený na ampliony horní paluby vždycky stejnou melodii. Patřila rozdováděné odrhovačce Odjíždíme podívat se na čaroděje. Lokard s tím původně začal jen tak pro legraci a aby zvedl náladu. Ale písnička zapůsobila vážně a slova pravdivě, jako by skutečně vyráželi pátrat po divném mořském doupěti. Znovu se vydávali skřížit zbraně se lstivým nepřítelem, uchylujícím se ke kouzlům a čarám. Jenže teď už to bylo tak trochu i jejich doupě. A sám čaroděj, již zbaven tajemství a hrůzy. Teď ho znali jako své boty. Od špičky zmáčených licousů až k mrazivému zelenavému lesku jeho oka.